A kolem stolu, pojďte. A jedeme mašinka. Mašinka houká. Jedeme ruce nahoru, Anička ruce nahoru, ostatní se držej. Ahoj, jedeme, pokračujeme, pokračujte dál. Jedeme. Tak, to je krásný vláček. To je vláček. Je, paráda, Víťo, všechny je obejmi. Až potom, ještě ne, až potom. Hello. A nebo s Aničkou, tak Anič, elo, tak dej Anič. Tak, Víťo, pojď. Víťo, pojď, pojď tancovat s Elou, pojď. Víťo, pojď dát ručičky, Ele. Ručičky dej Ele. Elo, Elo, pojď tady dá ručičky. Tady Víťovi, Víťovi. Víťovi, Motýlkovi dej. Motýlkovi dej. Proč nechceš? Ty, pojď, hele, tak chytneme takhle Víťu.